Vážení diváci z Ostravy, Moravskoslezského kraje, potažmo celé České republiky, my tři vás vítáme z nového projektu televize Čuč bez ruč. Tento pořad je občasník a občas vás budeme informovat o tom, co se právě odehrává v divadle Petra Bezruče. Uvidíte spoustu reportáží, spoustu rozhovorů a chtěli bychom vás lehce humornou formou provést děním v divadle Petra Bezruče. A začneme rovnou z Ostra. Ondřej vám ukáže svá půlroční čísla. Jo. A zde je Ondrova statistika za uplynulé 4 měsíce. Jedno slavnostní zahájení. Dva noví kolegové. Nazdar Vašku, čau Julie. 44 naplánovaných představení. Prosinec jsme ani neplánovali. 15 představení odehraných. Chtěli jsme přivítat 6160 diváků. 534 jsme jich nakonec snad i pobavili, včetně paní Brojlerové. Proběhla jedna premiéra a jaká? Nachystané jsou další dvě, ještě lepší. Zájezdy byly 4, včetně kulturáku. 41 křesel v klubu je k využití, 41 křesel v klubu je nevyužitých. 4 kila jsem během lockdownu schodil, dušky 7 nabral. A Vojta Johaník je... V další rubrice, která má název Neznámý host, přivítáme našeho prvního neznámého hosta. Je jím Renata Pytlíková. Renčo, pojď za námi. Posaď se u nás. Dobrý den. Dobrý den. Renčo, já bych se tě chtěl zeptat hnedka první otázka. Co tady vlastně v tom divadle děláš? Pracuji jako garderoba. Jsem tady jako garderobka, připravuju kostýmy na každé představení, připravuju zájezdy, připravuju, pokud je nové představení, tak pomáhám vlastně výtvarnici. No a to je super, děkuju, takže jsi garderobka, to nám stačí. No. Skvěle. Druhá otázka. Renatko, co se říct? Hoši, to je tam všechno slyšet. A dost! Vyhoďte ho. Takže jsi garderobka. Ano. Ano, jsi garderobka. Samozřejmě. Takže se tě zeptám, jsou nějací herci, kteří si stěžují na to, že nemají připravené kostýmy? A jestli ano, kdo a proč zrovna Ondra Bret? Je jich velice málo. Myslím, že možná to je jenom ten Ondra. To výborně, já. Když jsme u toho slyšet, u toho hlasu, já se tě zeptám, my jsme tě naměřili 14,5 kHz, tvůj hlas je strašně vysoký a máme ho všichni rádi. A dost! Já se chci zeptat, stalo se ti někdy, když jsi byla třeba rozčílená, že by si svým hlasem rozbila skleničku? To se mi nestalo, protože ti, co mě znají, ví, že se neumím rozčilit. A dost! Takže a používáme v tom případě ke skleničky z umělé hmoty. Výborně. Děkujeme moc, Renčo. Není zač. Ježiši duši, já jsem ti říkala, že ten knoflíček musí být tady ten, a tak ten musí zůstat otevřený. A límeček musí hezky být vidět. Lásky jedné plavovlásky jsou legendárním filmem Miloše Formana a pomalu se stávají i legendární inscenací divadla Petra Bezruče. Už v této chvíli je to nejnaskoušenější inscenace tohoto divadla, ačkoliv ještě nikdo neviděl. A my vám nabízíme vhled do zkušebního procesu inscenace. Velmi oblíbenou scénou tvůrčího týmu je obraz číslo 7. Tato rozverná situace je plná lásky a hřejivého humoru. Ovšem náročnost zkoušení některé herce dosti poznamenala. Dneska je předposlední generálka Lásek jedné plavovlásky. Hraješ tam Mildu, jednu z hlavních rolí. Jak se cítíš? Jak jsi připravený na dnešní generálku? Jan Holec, umělecký šéf divadla a také režisér této inscenace, se ze všech sil snaží udržet morálku a pracovní nasazení všech herců. Inspiraci pro svou práci hledá opravdu ve všech koutech a rozích. Naštěstí se může opřít o kvalitní herecký materiál. Jak se těšíš na dnešní zkoušku, vlastně druhou generálku? Já jsem hrozně rád, že hraju a jsem v divadle, nicméně na dnešní zkoušku se až tak netěším, protože mi trošku blbě. A dost! Vyhoďte ho! A pojďme rychle dál. Máme pro vás další reportáž ze zkoušení další inscenace, a tou je Skořápka. A nyní živě přepínáme na jeviště, kde již 14 dnů probíhá takzvaná svícena. Ondro, ty máš být na jevišti. Máš reportáž? Vypadni. No, tak jsem to nestihl. A máme tady historické okénko. V tom bychom vám chtěli představit inscenace, které už v divadle Petra Bezruče vidět nemůžete, ale měly určitý vliv na jeho formování. Jedním z takových představení bylo...
Na čem pracujete, doktore Čechové? Píši dvě sestry. A není to málo, Antone Pavloviči? Ano, modří už vědí. Jsou to opravdu tři sestry v režii Honzy Mikuláška. Představení mělo premiéru 27. května 2006 a derniéru o dva roky později 19. června 2008. Z původních 12 herců, kteří v inscenaci účinkovali, jsou v angažmá v divadle Petra Bezruče už pouze tři. My jsme se zeptali jednoho z nich, který už sice v angažmá není, ale můžete ho vidět v inscenaci 1984 Honzy Vlase, která z jeho tří sester, protože v inscenaci hrál bratra Andreje, byla jeho srdci nejbližší. Počkej ještě jednou, jak si to rozmyslím. Rozmysli se, Jene. Rozmysli. Irinka v podání Dity Zábranský dělala to prostě strašně roztomile a strašně smutně, tak jak Čechov má být. A jak se třem sestrám nikdy nepodařilo odjet do Moskvy, tak já pevně věřím, že divadlu Petra Bezruče se podaří brzy vrátit se k normálu a hrát pro vás. Mějte se parádně a buďte zdraví. Všechno. Jo, to je. Jo. Co by to bylo za pořád, kdyby v něm nebyla soutěž? Čau, Boňo. Máme pro vás rekvizitu a zajímá nás, v jakém představení hrála a na jakém plakátě k jiné inscenaci byla také vyfocena. Ti z vás, kdo odpoví, pošlete nám vaše Pokud víte, pošlete nám odpověď do komentářů pod tímto videem. My vybereme samozřejmě objektivně jednoho z vás a tomu pošleme roušku s logem divadla Petra Bezruče. Viď? Tak to byl... Krásný. Tak toto byl první díl našeho občasníku Čuč Bezruč TV. Děkujeme za vaši přízeň a budeme se těšit zase někdy u dalších dílů. Počkej, to jako bude víc. No to mi nikdo neřekl, že jo? Oh.